Dámy a pánové, milí fanoušci, jsme v Mega Fitness v Praze. Jsem tady se svým trenérem, který ho vám za chvilku představím. A já jsem vždycky chtěl vlastně natočit něco víc o tom, jak trénuju, co dělám, jak se připravu na Dakar, protože dneska už je to 10 let, co se tady v tom gymu vlastně připravuju na každoroční, jak bych to řekl, dobrodružství, jak jsme tomu dřív říkali, ale dneska už, dneska už je to sportovní výkon, který absolvujeme každý leden. Teďka máme před Dakarem 2024, no a jak jsem říkal, tak já jsem tady s trenérem a natočíme trošičku o tom, jak ta příprava vypadá, jak vůbec, co musím dělat na čem musím pracovat jako dakarský závodník, jak si jsme vysmíval, když jsem přišel, a, a takovýhle různý blbosti. Tak se do toho pojďme pustit. Tohle to je, prosím vás, Pavel Provázek. Já o něm toho Ty. moc nevím. Jo? Já jenom vím, že už je starý, uh, že je to relativně dobrý trenér. Jo. já jsem s tím stáří musel začít, to, tomu rozumíš, ne? To je tady si úplně jasné. Já vás všechny zdravím a chtěl bych vám to tady uvést jako na pravou míru, jo? Já jsem tady jenom proto, protože slíbil, že přijde Katerinka hostesky. Já bych tady nikdy neseděl, jo? Takže teď můžeš půjdu pokračovat. Takhle daleko ještě nejsme. Ne, trenére, ty, abych teda to opravdu uvedl na tu pravou míru. Za první teda seš kondiční trenér. Můžeš být i výživový poradce, staráš se o děti, který máš hrozně rád, máš dětskou, jak tomu říká, sportovní dítě. Sportovní dítě. Tam prostě rodiny přijedou a ty učíš děti pohybu, aby se to trošku vracelo Protože co si budem s tím prostě problém je. Je to mhm. tak? Přesně tak, přesně tak. Je to ta, o tom, že vlastně se snažíme od malých dětí, od nějakých třech let, kdy přijedou s rodičema, tak dělat takovou sportovní všestranou přípravu a probíhá to od zimy až přes že podle toho, jaký sporty zrovna máme chuť s nimi vyzkoušet, a, a ty děcka si postupně vyberou, co by asi chtěli v budoucnu dělat, takže možná někdy budou jezdit i autem. Že? A ne, než jsi teda začal vůbec pracovat s dětma. respektive vím, že to děláš už dlouho, ale než si začal pracovat s dětma, tak si pracoval, nebo pracuješ s vrcholovými sportovcema. Sám si byl sportovcem a vlastně z toho vzniklo. A mezi nima jsem se ocit nějakým způsobem já. Říkám to správně. Jenom trošku jako historie, aby jsme věděli, jako kdo vůbec si ti říkám pan trenér. No. Já vím, že to učíš, vím, že jsi na vysokých školách, vím, že máš tady to sportovní dítě, máš tady Fitko, měl si svoji značku suplementů, Dneska už budeš mít druhou značku suplementů, kterou tady máme vlastně před sebou, to je ten Unlimited Performance, uh, trénuješ, podpis, je, můj podpis lidička. konečně, uh, trénuješ jedny z nejlepších sportovců vůbec na světě, můžeme určitě říct Lukášek Krupálka, dvojnásobný uh, zlatý medalista, který se uh, tamhle schoval uh, za, za rok, aby nebyl vidět, uh, ale máš za sebou i, i třeba uh, chodcovku na, na plavání, no a troufám si říct teda i mě, i když já jsem na Dachar ještě nevyhrál. Teda. No tady vždycky v tomhle džimu bylo pravidlo není důle, důležité vyhrát, ale o kolik. takže Já bych z toho se... že v to vypadat, no, ale to si A to zase pak další pravidlo je lepší mrtvej než druhý, takže máš to furt zlepšovat. A Já, proto si druhý. tě tady ještě držíme, protože ti věříme, že by to mohlo být. Uh, okay. ale jsme tady spolu, my jsme ten rok vlastně oslavili 10 let, než, než teda, já jsem chtěl začít vůbec s Dakarem a, a Dakarem teďka, co nás čeká, 2024. Mm. My máme za sebou teďka trénink, ten je víc funkční, víc kondiční, o tom určitě bude mluvit, protože vlastně to je to, proč tady mm. proto o tom, o tom vůbec chci mluvit. Ale co z toho všeho, co vlastně děláš, tě baví nejvíc? No, baví mě to, že jsem to s mladýma lidma což za chvilku z této kategorie vypadneš, ale ne. To to podstata... co vás vysává postupně, jo. Ale podstata, podstata věcí je to, že dělám, co mě celý život bavilo, to znamená trénink hmm? a je to jedno, jestli s dětma, nebo s těma nejlepšíma. A uh, vlastně, když jsem ráno přemýšlel, když jsem vstával, jestli se mi chce vůbec tady přijet nebo ne. Tak jestli tak, vůbec stát nebo no, ne, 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 ne. No, ne. tak to, <laughs> to jestli můžu stát nebo nemůžu. <laughs> ale tak uh, Nemám nikdy ten pocit, že bych šel do práce. Okay. Chodím tu rád. Nemám problém tu být soboty, neděle, svátky, pátky, je mi to jedno. Ale něco se tu děje, někam se to posouvá a, a největší radost, kterou asi mi toto, že se vám daří, to je podstata věci. E, takže to je, to je asi to, to hlavní a důležitý, proč, proč, proč to dělám a že nemám s tím problém tady být každý ráno. Dokázal bys jako vypíchnout tvoje největší úspěchy? v té trenerské kariéře. Protože dneska jsme tady o toho, že, že vlastně je to o tom, jak trénujeme na Dakar. E, samozřejmě chci to trošku vzít ještě roko, aby jsme věděli, kdo vůbec si. protože já o to je vždycky mluvím. A vždycky tam je někde. My s trenérem. Nebo a, a občas vždycky těm novinářům, když, když dělám nějaký, nějaký rozhovor, tak tam napíšu do závorky Pavel Provázek. Hmm. Jo, a občas tam zůstane, zase jsem hrozně rád, protože no. vlastně nikdo tě nevidí. No, občas, občas ukážeš těm svým fanoušku a tamhle se schovává, trenér, ale on nechce být vidět. Teď taky moc děkuji. Ano, ano. Nepotřebuji vidět. Na poslední ne, stačí, že se vám daří. Ne, jaké jsou tvoje největší úspěchy? Moje ne, vaše. Vaše, Dobře, vaše úspěchy ale jsou tvoje, že jo? No, no vaše, vaše úspěchy to jsou. Určitě nejvíce asi vážím toho, že všichni, nebo většina z vás, většina, všichni, s kterými dělám, tak s vámi dělám dlouho. Petra Chodcová, 17 let, ty 10 let. Uh, Krpoš, 11 let. Příliš, že takhle kousek přede mnou, jo? Kousek, kuse, před tebou, okay. on kolem mě chodil dlouho, ja, okay. ale bál se tady, protože věděl, že by mohl Já být Ještě vidím, dobrý. taky bych se bál. Takže, takže to, to, si myslím, že je to nejcennější, že z těch dětí, který jste tady přišli, tak s vás vyrostly otcové a matky od rodin, máte děti a stále vás to baví, doufám, že se mnou. A během té doby uh, Petra přivezla dvě zlatý uh, z Evropy, mm -hmm. plavání, Luky přivez nějaký medaile. A no. Ty vozíš taky mi no ale, a, ale sošky. sošky. A ty těší. Jo, Takže uh, myslím si, že to jsou ty, ty, ty vaše úspěchy. Mě baví a ty, uh, to je to, proč, proč uh, nějak držíme pohromadě. A říkám největší odměna je to, že, že to trvá dlouho. Protože, jak se ví, tak trenéři většinou jsou ty, který se vyměňují jako první, protože vy jste dokonalí. Bych to uvedl na pravou míru. Ono, takhle většina lidí nebo spousta lidí si to představuje. Sedí v autě, veze se, záleží na té káře, v který se veze a pak, to, pak ten úspěch přijde. Taky jsem si to myslel do té doby, než mě se vezl. Ta fyzická schránka i ta psychická je neskutečně zatížena. A díky tomu, že z mě tomu dal nahlídnout, do toho nahlídnout, svezl si nás, tak si člověk udělá představu, co všechno je s tím tělem asi potřeba udělat, aby bylo nejlepší. Ono je perfektní mít špičkový auto, ale to tam mají téměř všichni. Ale jen to, co je uvnitř, záleží, jestli je dobře kondičně připraveno, jestli dokáže rychle reagovat na ty podměty, které jsou zvenku, jestli dokáže v případě nějakých problémů technických velice rychle přesou ty vaše lehký kola, které si vozíte jako náhradní. Takže to všechno si myslím, že je strašně důležité a proto ta, ta kondice, ta strava, která pomáhá k té regeneraci. To všechno je důležité a to dělá potom ten rozdíl mezi, mezi tou špičkou. Teď zase máme kruhový trénink. Mm -hmm. Mám před Dakarem. Proč kruhový trénink? Protože to, co jsi říkal, je naprostá pravda. Je to o tom, že, nebo pro mě, z mýho pohledu, je to opravdu o tom udržet koncentraci denně 12 hodin za volantem. Pokud pojedu jeden den, tak je to v pohodě. Pokud pojedu třetí den, už jsem trošku unavený, přichází na mě velká unava a v ten moment to musím překonat a dostat se vlastně do stavu, kdy toto absolvuju 14 dní. A to je na tom extrémně náročný a samozřejmě, když seš vyprahlej, nemáš energii, nemáš nic, nebo ještě jsi třeba naštvaný, smutný, cokoliv, protože myslím, že emoce hrajou do toho velkou roli, to je v rámci psychiky a fyzická, fyzická zdatnost ovlivňuje psychickou a, a zase zase zaspátek, tak potom vyběhnu ven a jdu měnit kolo. Naše kolo má 140 kg, jak teda guma, která má 100 kg a disk, který má 40. Samo o sobě prostě to musíme zvednout, někam to hodit, mm. něco s tím udělat. A, a pak se zase sednu a, a, jedu. Čím víc svalu budu mít, tím je víc potřebu kysličovat. Moc kyslíku tam nemám. Ještě když jsme závodili v horách v Jižní Americe, tak to taky moc nešlo. Jasně tak. Do toho je tam obrovský vedro v kabině kolem 50 stupňů. A vlastně to tělo na no to musí nějak připravit. A, a, to je téměř vlastně pod, pro mě, nebo podle mě je to nereálný, když to člověk představí. Ale my na tom nějak děláme a snažíme se, aby to tak bylo. Dneska, jak jsem říkal, za sebou teda máme kruháč, směrem k Dakaru. Proč kruháč? Co to vlastně dělá? Proč funkční cvičení? Co to vlastně dělá? A proč jsme taky to změnili? Protože že jo, z historie trošku jsme cvičili jinak, dneska už taky cvičíme jinak. Tak ono jako ten váš kamion se mění, že? Nejenom designově a tvarově a barevně, tak i všechno se vyvíjí, ten trénink třeba posouvat dál a ten roční cyklus, kdy vlastně se vrátíš z Dakaru, my si tě naměříme, zjistíme, jak se to jak na tobě podepsalo ztachal. a vždycky, že se to na tobě podepíše, tak potom je třeba nastavit nějaký program, který bude směřovat k tomu dalšímu Dakaru a podle toho se mění i ty tréninky. Nejdřív se snažíme udělat nějakou tu regeneraci, máš tam kompenzace, máš tam fyzio, všechno to, aby to tělo se dostalo zpátky do toho ideálního módu a mohlo znova začít pracovat a budovat ten základ k tomu, k tomu, k tomu Dakaru. Takže od toho, že tam rozvíjíme nějakou sílu, přiděláváme nějaký svalíky, který si tam spálil, se musí něco dobudovat navíc. Že? Samozřejmě nesmí být moc, jak říkáš, pohybujete se, ve vysokých jste se pohybovali na morských výškách, jsou tam extrémní teploty. No a pak čím blíž k tomu, k tomu závodu jdeme, tak ty svaly vedeme k, tý, k tomu výkonu, kterým se podobá, to znamená nějaký svalový vytrvalosti a uvedz to do toho modu, aby ten střed těla byl perfektní, protože to přetížení, který tam je, ty údery, který zažíváte při těch skocích, to všechno se měl možnost v tom kamionu zažít, jak, jaký, jaký tlaky tam jsou. A, a takže o to více se tě pak snažím vyladit a poladit tak, aby tohle všechno to tělo přežilo a hlavně, aby u toho bylo schopné podat ten maximální výkon a, a tu soustředěnost a přesnost potom v ovládání toho stroje. Takže můžeme říct, že to je komplexní yeah. věc a, yeah. kompletně. A já to vždycky rozděluji na dvě věci. Jedna věc je teda samozřejmě růst, nabírat svalovou hmotu, jasný, ale potom je to ta vytrvalost. Je. A teď my potřebujeme něco na to vyvážit a pak je to ještě o té o tom, že ty svaly potřebuješ ovládat. U tebe je to to, že něco vidíš, někam se řítíš ve velké rychlosti, překáží ti tam spousta věcí v té cestě a ten přenos od té paže z toho volantu nebo od těch kol, když to vezmeme, uh -huh, uh -huh. To tam vidíš dobře, jasný, jak to jasný. tam je, přes ten mozek, přes ten software a k tomu poslednímu svalíku a nervíku, aby to přenesla a udělal to přesně. Teď, když to řek, tak. Tohle to všechno se musí stát asi přibližně žádná celá jedna vteřiny. Tak, a, je to tak. fakt dlouhá cesta. Je to, je to, dlouhá cesta a díky té trénovanosti a tomu, že jsi to jednou kdysi dávno před mnoha lety uvědomil kvůli toho bazénu, že chtěl vypadat hezky, tak teď ti to přispívá, že vlastně ten tvůj výkon pomaličku, ale jistě roste se vším tím okolo. To nevyzdvihuje jenom to cvičení, ale že zůstáváš u toho cvičení mu věrnej, tak si myslím, že to je ta správná cesta. Možná ukazuješ dalším generacím, že to není jenom o tom, a teď bych se nechtěl dotknout žádných těch frajerů za těma volantama, že by to nebylo vyladěné, byly to všechno aktivní, anebo jsou to aktivní borci, který, když je vidím dneska, když moderujou ten tak smykám před všema. Každý nějakým způsobem na sobě makal. Takže. Ale my to posouváme trošku jinak, zase myslím si jiným směrem. Dovoluje nám to, kde žijeme, v jaký době a co všechno si můžeme dovolit, tak je to zase trošku jiný level. Takhle, já to dělám ze dvou důvodů. Jeden důvod je, aby, aby jsem byl připravený a samozřejmě, abych byl schopen uspět, protože jezdíme závodit, to prostě chceme uspět. Já Není důležité, vyhrát to ale okolik. Přesně tak. Zapamatujte a... si, prosím, je to je naše heslo tady. A druhá věc je, abych se cítil dobře. Hmm. A... Čím dál tím víc, když jsem starší, tak tohle to pociťuju. A pociťuju to, kdy člověk se chce cítit dobře. Prostě. A to nejenom po té psychické, ale i po té fyzické stránce, protože, jak jsem říkal, je to hodně propojený. A to vlastně ten trénink mi přináší v rámci závodní. Protože já to můžu třeba porovnat. Jo? Já se vždycky rád rejpám do svých kamarádů, stejně jako je to seš to ty, tak koukni na Janu Sefanka z terena. To je Holandian, který vyhrál, určitě fanoušci znají. A já se z něj dělám stranu, že on je takový malý pupíček a teď tam jako jo, a, on na sobě něco dělá. To já vím, že jo, on se snaží, já si z něj dělám stranu, on se zase dělá stranu do země, že já jsem ten druhý, který maká, on má ten pupek a vyhrává. A já říkám, dokud to tak bude, tak super pro tebe. <laughs> jo, to tak to prostě je. Na druhou stranu, každý k tomu máme trošičku jiný přístup a jinak k tomu asi spíš se připravujeme, protože samozřejmě my na konci toho Dakaru jsme furt dobrý. My, jako moje posádka, my, když prostě jedeme 12. etapu, tak prostě jedeme furt naplno. Mm -hmm. Což samozřejmě o té konkurenci se ne úplně vždycky dá říct. Na druhou stranu, dneska už ta konkurence je prostě takhle připravená taky. Takže samozřejmě, a vůbec to posouvají, ne? Jenom, tak, jenom my se snažíme, ale to je potřeba. Když to vezmu jako celek, tělo. Dobře, máme tam spoustu svalů, já je neznám, ty je znáš. Já znám jenom ty důležitý, jako biceps, triceps a, a ramena teda ještě. Biceps, největší chlepský sval na těle, no, podle tebe. k čemu, ale, ale je tam. To jsme mě taky naučil, ty. Ale jaký svaly vůbec z toho celého závodění, nebo respektive části těla, já nejvíc potřebuju, respektive nejvíc poskrzů, protože ono to má dost společného. A na čem musíme nejvíc makat? To nejde vytrhnout. Co je na tvým kamionu? Zeptám se otázkou z jednoho krásného českého filmu. Zeptám se otázkou, co je na tom kamionu nejdůležitější? Kamionu. Dobře, na, na tom kamionu je nejdůležitější to, že všechno funguje No to samozřejmě, ale, ale to, že všechno funguje spolu tak, jak má. Přesně tak. To je přesně to samé na tom těle. Není nic, co by mělo být víc, ale všechno musí hrát, spolu ladit. A začíná to, jak jsem říkal, a ty jsi to tady vzpomenul, že se věnujeme nějakému středu těla, věnujeme se prostě ty rychlosti, síle. To všechno musí být v nějaký harmonii, musí to všechno spolu spolupracovat. Pokud nebude a budeš extrémně silný, no bude ti to chviličku dobrý, ale když nám dáš to kolo, ale co ti to bude platný, když ten závod bude trvat dlouho? Co ti bude platný, že budeš vytrvalý a budeš se moc soustředit na tu etapu, kterou pojedeš těžkou dlouhou, když potom nevyměníš to kolo? Prostě vy ty bys měl být jako komplexní sportovec, vyvážený a připravený k tomu, co budeš dělat. A co si budeme povídat, ty tam zažíváš úplně všechno to tvoje tělo musí pracovat jak v tom silném režimu, tak i v tom vytrvalostním režimu a hlavně v tom soustředění se na to, co, kam to auto vedeš okay. a v jaké rychlosti vedeš. Takže není nic, co bychom mohli vypíchnout, ale musíme najít tu rovnováhu a proto těch cviků je spousta, proto těch tréninkových metod je spousta. Jezdíme na kole, šlapeš prostě venku, chodíš ze psem na procházky. Dobře, ale když třeba fakt to vezmu jenom kolem a kolem, a nasadím si helmu, ta helma přece jenom něco váží, dobře ne moc. Jo, pokud a... jdeš tímhle směrem, tak jednoznačně souhlasím. Je to ten střed těla, je to ta páteř, která prostě dostává rány, jsi někde uvázaný a ty odpory, které jdou stranový, předozadní, uh -huh. těch je tam spousta. Takže určitě, určitě to, co na čem spousta asi řidičů, nebo těch, který dlouho sedějí a ty dlouho sedíš, protože trénuješ v tom autě, tak trpí samozřejmě ty záda, trpí vše, co se týká to. Takže na ten střed se musím zaměřovat co srdce vůbec, co tepovka, je nějak důležitá? Nebo je, není... je, samozřejmě. To je to, co... I v rámci tréninku. Tak jak jsem říkal před chvíličkou, je to o tom, o té aerobní činnosti, že musíš najezdit nějaký kilometry na kole. U vás tak těm se nemáš rád, protože je to nahoru, dolů, nahoru, dolů. Ale nejde to z toho, z toho, prostě vytrhnout, že by, že by prostě to srdíčko nebo celkově ten kardiovaskulární systém byl nějak opomenut. Patří to do toho? Ty svaly díky tomu jsou nějakým způsobem vyživovaný ten mozek prostě musí fungovat, že musí být zase zásobený nějakou lukózou, nějakou energií, aby přemýšlel. Každý dobře ví, že když prostě dlouho nejí a je unavený, takže je podrážděnější, agresivnější ty dvojnásob, že na celý ten tým zná. Ty hlavně nesmíš mít hlad. <laughs> přesně, přesně tak. Dostáváme se k dalšímu důležitému a to je to jídlo, že, který ta regenerace. Že, doplňky stravy, to všechno v tom, to jsou takové jako malý střípky do té mozaiky, který když poskládáš, tak se pak může podařit něco, co je velkýho a, a, a zaplať pán pomaličku, ale jistě e, se jde nahoru a, a to je asi cíl, jak můj, tak tvůj, to celý takhle vyladit, takže není. Jak dlouho myslíš, že to ještě vydržíme? Já osobně dlouho, protože já na sobě Počkej, makám. Si těsně předmrtí. <laughs> před duchodem jsem říkal, před duchodem, před duchodem, duchodem, duchodem. ale... Já si myslím, že pokud tě to bude bavit a vy budete mít chuť jako tým celý makat, jak makáte, což je super a strašně nás to baví všechny sledovat a fandit, tak si myslím, že ještě pár let před sebou máme, ale hlavně, jak jsme říkali, není důležité vyhrát, ale okolik. A než Nesu být druhý, tak bude Takže to, to všechno tě <laughs> čeká ještě, abys nám přivezl to, tu, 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 první placku a tu Jste sešku, sešku na to, takže myslím, že máme spoustu let ještě před sebou. OK. Díky moc, že jste tohle sledovali. I trenéry, já ti fandím teda s novou značkou a limited performance, když to někde uvidíte, ochutnejte, uvidíte. No a teď už na Dakar. Pak se do dleně a do boje. <laughs> <laughs> přesně, přesně. Díky moc za pozvání a budu se těšit zase někdy. Díky. Mějte se. Čau.